Tak ahoj, vítejte u dalšího bazaru. Tentokrát je to opět bez pošty. Něco co jsem koupil tady v okolí. Takováhle věc, na kterou jsem tady v okolí koukal, se naskytuje jednou za 10 let třeba. A ono taky člověk musí koukat furt třeba, jo. No, tak o to se jedná. Opět jako v minulém bazaru, kde jsem koupil něco, vlastně, co se mi líbilo a o co se přemýšlím, že je to v dobrém stavu. Nicméně, je to skoro netknutý, velice, velice zachovalý, žádný díry to v sobě nemá, žádný nějaký velký oděrky nebo tak něco, ale ty znalí už ví asi, o co se jedná. Ty neznalý, ještě teda pokud, tak já takhle sundám síčky lehce, protože už jsem je sundával. A mám to tady schválně na ležačku, protože by se mi to sem nevešlo do kamery. Takže to je jasný. Zase slovenská varianta 1PF 06708. A co to tady máme? Máme tady ty ARN 738, je to 8-ohmová verze, vždycky to byla 8-ohmová verze. Je to ARO 687 a vejškáč je ARV 168. Není k tomu prakticky co dodat, jo. Mám k tomu, je to tady kupovaný v okolí od jedné slečny, myslím si to, že to je slečna. Prodej proběhl perfektně, dokonce to vlastně i dovezla tam, kde jsme se potřebovali setkat. Říkala, že to má po babičce, jo, že vlastně je to prvotní koupě, kterou měli a teď to dávají pryč asi z nějakého důvodu, že je to asi je to velký a není to využitý. Aspoň tak to bylo přednášeno a já produ i síčky. I síčky, které mají na sobě možná nějaký drobotiny, ale to není žádná díra, ty síčky jsou bez dír, jo. Ale možná nějaký ošoupání nebo tak něco. Tak vlastně ty reproduktory jsou úplně netknutý, nejsou ani zaprášený, jsou opravdu v dobrém stavu, samozřejmě ta guma bude potřebovat asi nějak jako lehce ošetřit, jo, ale nejsou vyšisovaný ty reproduktory, prostě všechno je jak má, bedna, nemá díry, nemá v sobě nic, žádný polití. Ne, polití ne, zezadu je maximálně něco od barvy, jestli se něco natíralo někdy, ale to jsou ťupky takový na zadní stěně. Všechno drží, i ta zadní stěna bývávala uvolněná, co vím, že ty PFka mývaly a tady to všechno drží, jo. Takže vážně skvělá koupě, za nižší cenu to ani na bazarech není, jo. Co jsem kdysi vydával, takže já jsem o tom měl zájem. A jsem rád, že je mám, protože ne z toho důvodu, že by to byly úplně ty největší špičky, jo. Ale zase to není úplně to nejhorší, co by mohlo na světě být, jo. Takže se znám daleko horší reprobedny, který jsou třeba od Tesly a stojí za prd. Toto bych řekl, že ať si každý myslí, co chce, tak to není tak zlý. Jako jo, výhybka je udělaná jednoduše, samozřejmě není tam nic extra, jo, prostě je to třípásmová výhybka, jo, ale není to žádná tragédie. Jo. Samozřejmě Tesla dělala i jiný reprobedny, je třeba ARS 840 nebo 844, ale ARS 848 neexistuje. A proto tady jsem kdysi koupil na černě nabarvený korpusy z 840 a dal jsem si do toho výhybku z tohohle toho a 8-ohmový, všechno 8-ohmový repráky. A ještě mám právě s nima s tou výhybkou, tam budu muset udělat nějaký pokusy, protože se mi to úplně nelíbí, jak to hraje. Není to. Tahle ta výhybka tam v těch bednách nehraje tak dobře. Nehraje tak dobře. Prostě tam nepasuje. Samozřejmě, teď odkazuju na audiofily a na všechno, co by mělo být správně, jo. Takže určitě to tak je. A každá bedna i svoje reproduktory by měly mít svoji výhybku. Tak jo.
Díky, že jste se koukali a zase někdy u nějakého videa bazaru. Čau.